Nazdar, čau, ahoj vám všem na Pivní FM. Já jsem Michael V a vítám vás tady v restauraci pod farmou. To je obec Klínec a se mnou konečně donucený Richard Genzer, alias Genia. Ahoj. A jak vidíte, tak před námi je víno, pivo, minerálka, vodka pod stolem. Nebojte. Dneska to bude zvláštní chlastonáčo, protože Richard samozřejmě taky něco už vypil. A dneska to bude trošku jinak. Já jsem se říkal, že jsi jako takový kreativní člověk, televizák, dělal si zábavu, všeho druhu, znamená soutěže a tyhle ty. Takže nějaká improvizace a něco překvapivého, ty prostě nedělá problém, že? Jsem tady v tvým pořadu, že udělám cokoliv. Dobře, takže hele, tak já jsem v rádiu, dělám v rádiu Color, takovou prostě takovou show. No a oslovil jsem svý posluchače, protože jako oni sledují, je tu Chlastu Night. A jsem si říkal, přijde Richard Genzer, přijde Genia, jestli byste neměli nějaký tipy na otázky. A tak mi poslali prostě x otázek. No. Já jsem je napsal teda, vymyslel jsem to až teď jako ve vlaku. Ježí, vlak je to. Je to divný. A je tady asi 25, 28 jako vybraných, byly tam některý jako vlastně fakt hustý, co jsem tam nedával. Máš hustý perno takový. No, to jsem jako tam, hodně zubnul. To jsem tam prostě nedával, že to už jako moc. Takže tady 25, 28 nějakých dotazů. Ty si vždycky jeden vytáhneš. Přečteme to a když budeš jí odpovědět, odpovíš, potom tě naleju tady tu decko nebo dvojku vína, já si dám dvojdecku piva a vypijem to na ex. Jasně. A v případě, promiň, kdyby se ti to nelíbilo, nechtěl si na tu otázku odpovědět, tak si vyber, buď to si dáš pivo nebo vodku. Jako za trest. Já pivo nepil, čeče, 5 let a vodku taky ne, no, ale tak jako asi se mu snažím odpovídat, no, abych se nemusel snížit tady k tomuhle tomu. Ale tak nejdřív uděláme, nalijeme první drink, takže jak bys si to představoval, asi zrovna ale, takhle. Ale, ty máš jako malý lupo. No, takhle, takhle. Třeba, no, a trošku na takhle vodu. Trošku srdovtičky, jo, dobrá. Že ta voda přece, no, víš co, musíš to. No, jasně. No, to stačí, dostanu. Takhle, dobrý. Dá se na ty pivko. No tak jo, takhle. Tak já jdu. Jo, jo. Tak počkat, tak se tam rávnu. Samozřejmě, já jsem to psal rukou svou. Jasně. Takže schválně si to po mně. Kdo tě? Ze showbiznesu? Nejvíc sere. Nejvíc sere. Hele. Víš co? Já ti odpovím, ale... A tam chci ještě takovou chvilku bejt. Ty král, takže to je ale manažer, ale... To je, to ne, to ne. Je to umělec. Jako, ale, kdo mě jako sere, o to vyloženě není sere, ale to kdo mi vadí. Vadí, no. No tak já nevím, mě spíš vadí ty lidi, kteří mě nikdy jako nevzali jako k sobě, jo. To znamená, že mě jako hodně vadí to jako činoherní klub Divadlo na Vinohradech, ty a národní. A ty lidi divadlo, tam. A ty lidi tam, že mě asi mezi sebe nechtějí, že tam nikdy nejsem, takže takhle bych asi jako odpověděl jinak, ale je to je v podstatě jedno. Jasně. Jo, já se scházím s lidmi, který mě baví, a když mě nebaví, tak jdu pryč. Přesně, hele, tohle ta otázka je samozřejmě taky od těch posluchačů trošku jako za rohem, protože samozřejmě to nikdo neřekne úplně takhle na férovku. No jasně, to se řekne, až se to potom vypne. Protože já si myslím, že jenom sebe vám jako odpověděl, ale odpověděl jsem, myslím, jako, že jsem já jsem čekal, že řekneš ty. No to jsou věci, které... Jako, je samozřejmě, někdy mě jako samozřejmě srdce choš, ale jako v dobrém, protože on ze mě chce mít lepšího člověka, víš, nejenom jako umělecký, ale jako to, že já mu nesmím lhát, tyhle to, takže já si to pak vynakazuju doma, jo. Tak jo, myslím, že to vyplněno, splněno, hele, čau. Čau. No, tak zdá se, že tenhle ten model se osvědčí. Asi budeme si takhle vypomáhat, no. No, tak jako já myslím, že tohle to je vyrovnaný, jo. Tak můžeš... 28 otázek? No, ale ne, bude jenom 10, jo. Znamená, že některý vlastně v podstatě nezodpoví, no, ani se k ním nedostaneš. Já jsem si říkal, že 28? Ne, 10. Chceme si zahrát v Národním divadle, hele, co jsem si vytáhl. A co? A co? Já bych si chtěl zahrát v Národním divadle, řeknu ti úplně přesně to. Úplně přesně vím co. Jak to máš, než vymýšlený? Já tam to myslím, ale furt. Já bych si chtěl zahrát v Národní divadle a víš co? Mě jsi to donutil, ale sluha dvou pánů. Tyhle, on to ale bojí to teď stále, víš to jo. To znamená, že to je možná, že na tom pracujou třeba. Co ty třeba, víš? Ale třeba comeback, se, oni se vozvou. Víš co, třeba on to volmí. No to. A v Národním divadle? Já jsem kdysi tancoval v Národním divadle. Já jsem tam byl, já jsem tancoval, jsem byl ještě v Armii uměleckém souboru. A to bylo před UNEM nebo po? Před UNEM, to jsem byl na vojně, to bylo v 86. A tancovali jsme ještě tenkrát pro Gustava Husáka, byl tam Loži, za Bolševika. Co to byl za kousek? Prosím tě, byl to kousek, bylo to Labutí, počkej, Spící krasavice, Šipková růženka. Jo, jo. A nesli jsme tam nějakou sovětskou umělkyni, jako my, jako
tak jsme měli nějakou sovětskou umělkyni a samozřejmě, když si dáš jako študák, tyhle, pět piv, no, tak tu sovětskou umělkyni o tu pelest, tyhle, tím vezeš jako taky samozřejmě zafneš, tyhle. Takže průser jeden a druhý, že tam dal Gustáv Husák, tyhle, tam dal koš dárkovej a tam byla vizitka, ale Gustáv Husák. A já jsem si ji vzal, ale, že by se to mi někdo někdy mohlo hodit, víš, že to do občanky nebo tak. A zavřeli byl celý divadlo a schránili tu vizitku. No a poslouchej, já jsem byl v odboji, já jsem se nepřiznal. Já jsem tu vizitku vzal a pohodil jsem ji na chodbě. Dobrý. A to byl teda 80, kolik třeba 83? No, tak jsem šel na vojnu v 18. přes, takže to byl v 83. třeba. Jasně. No takže jsem to jako, víš, řekl, co se ti může hodit? No a v Národním divadle to znamená, se tancoval, takže to byl jako klasický balet? Jako? To byl klasický balet, ale... Takže jsi chodil jako po špičkách? No jasně, chodíš tam, tak chodíš tam a máš tady, tak si tam dáš ponožky do šuspiku, aby si vypadal jako, zmotně, no, jako tohle to. Takže Národní divadle, takže sluha dvou pánů, když to donutil. Když už teda tak tohle to. No tak vidíte, jako vedení ND, snažte se. No to bylo, samozřejmě, nemám moc času, ale na vás si chvilku udělám. Třeba v létě. V létě, no, ty po plácinách. Jasně, že děti budou na táborech, ty, že to se jako rád hodí, budete mít čas se vám podívat. Tak ale čau, to je dvojčička. Jsme to normálně tímhletím jako produkce, jsme to zrychlili tímhletím, pozor. No, to já vím. Tak ale nejlepší testovací jako tip je tady vedle mě, že? To by jen tak nedal nikdo. No? Moje počítat, jo, abysme, to, takže to jsou dvě. Počkej. Dvě odpovědi, dvě otázky, tak tady dál. Asi, tak si, opačně. Počkej, to mám takhle. Jo. No, začíná to být blík. To vidíš, ty, a počkej, ty, já jsem byl... Tohle pofru, myslím, že 10 otázek, kamaráde. No ne, tak představ se, kdyby si odpovídal stylem ano, ne, ano, ne. Ne, ne, tak opravdu prdel, takže... Poslouchej, teď se ty odpovědi budou jenom prodlužovat, abych oddálil. Tak to většina těch hostů dělá. Protože už teď na začátku jsi jako, víš co, jsi malinko řízený, a musím říct, že teď už se mi úplně nechce. Jak to tam hloví, ty. Počkej. Se v tom hrabeš, jak stará pana podporoval bys někdy nějakou politickou stranu a jakou? Ale takový nudný otázky, já musím daleko horší. Podporoval jsem. Jo, takže už se stalo. Stalo se, no, my jsme kdysi, já jsem podporoval jako nějak jako ODS. Jo, tak to ještě. Takže já jsem vpravo. Ale teď už mě nenapadá, že se budu muset napít, že ho se strašně bojím. No ne, tak hlavně nenapadá ti žádná strana, kterou by si dneska podporoval. No, kamaráde, dneska jako nevím, a když jdeš, jakoby, tam, že to je jako ta téma asi vážný, když se moc nehodí, ale když jdeš těm volbám, tak jako... A chodíš? Moc nevím, chodím k volbám. Poctivě teda. Poctivě chodím jako na ty velký, na takový ty... menší, což já jako beru senát nebo tohle, tak to jako ne, ale tady na to jako velký jako opravdu chodím, protože pak můžeš nadávat v hospodě. No, víš, si říkám, jako to říká, jako volit nebude, říkám, tak nemůžeš nadávat, prostě je to, který nejde volit, ne, že bys to změnil. No, ale aspoň se snažíš. Ale přeci, kdyby volby mohly něco změnit, tak je přece dávno zrušený. To je pravda. No a když byla tam prezidentská volba, tak jak, jestli teda nám prozradíš... Já jsem volil s... Okamuru. To je opravdu. Já jsem volil Schwarzenberga. Jasně. Schwarzenberga. To přišlo jako... On jako nejmenší zlo. No, já vždycky volím toho, kdo má nejvíc prachu. Protože vím, že nebude jako krásná. A to jsem třeba volil Ivan, nebo já jsem nevolil, a přál jsem Ivanovi Haškovi, aby byl předseda fotbalu, protože to má jako hodně peněz, takže tam by jako jen tak, takže vždycky jako tak, že tam ty lidi jako nemusí. Tak jo, počkej. Pak se to jako změnilo. Já jsem chtěl teď v té politice, jestli třeba jako ten, musíme ho zmínit, jako Babiš, který má ty prachy, jestli je dobrý politik tím, že vlastně od něho se taky nečeká, že by jako chtěl někoho okrást, když má prachy jinde. Ale já tam tomu nerozumím, jo. Já tam tomu fakt nerozumím, ale nerozumím tomu, že když máš jako tolik prachu, že jako vůbec do toho jdeš, to tam moc tě asi baví, jako, nebo nevím, že s tím jako, že bys chtěl něco udělat, ale něco změnit, chceš, jako, já bych tam jako šel, že bych tam jako šel s tím, že mám jako holou prdel, no tak přijde někdo, dá mi nějaký prachy a bude benzínka v Bubínském pralese nebo na Sněžce. Já si mu prachy a jdu pryč. Jo, to jako bych to dělá většina. Ale... Většina, no jasně, ale jako, pak tam jako jdeš a s tím ale penězma, nevím, co tam jako děláš. A já jsem si vždycky to, já proti němu nic nemám, já jsem si říkal, že máme ministra obrany, tyhle, že jo. Na stupnice jsem si říkal, že si pak proti němu nemám, šikovnej člověk tohle, tohle, jak si, jako třeba ten šéf na to, když někam jde, jak si vygoogluje, jak si ministr obrany, tyhle,
A teď mu tam vyjedou ty fotky, samozřejmě u jiných mu vyjedou fotky, ty byly na vodě tohle, tam mu vyběhne tyhle fotka z Vinohrad, vyhrál myšičku, to je víc. Takže to je vlastně srandovní. No, ale my jsme jednou, já jezdím do vojenskou zotavovnu a tam právě jezdí, že je ministr obrany a měl jsem takový apartmá. No a vy jste se znali ještě předtím, ne normálně. No jako takže, malinko přes Veroniku spíš. Ale netykali jste se, to tam bylo tak. Ne. A Veronika s ním byla ještě v době teletele, jo? To nebyla, ale jsme jakoby takhle jo, se to, ale fakt jako to. No a jako spolu jsou, já jsem jezdil do té vojenské dotavovny, kam jezdí i on. Já si říkám, v sobotu jsem měl vypadnout, že chtěl jsem tam být ještě do neděle, tak říkám, můžeme tady ještě zůstat do Zejcka, ta recepční, ne, on přijede. Jo, tenhle. Já říkám, kdo jako bot? To je zblbý bot. Minister obrany. Já říkám, aha, říkám, tak vidíte tušku a fix. Tyhle, víš. A napsal jsem mu tam do toho apartmánu. Vážený pane ministře, 7 let jsem vaší ženu živil v teletele, tak nevím, proč bych tady s váma nemohl bydlet, věci. Ale já jsem tam asociaci neděle. Oni říkají, my jsme se tak pobavili. Já říkám, a co na to říkal pan ministr? No my jsme to radši stáli. Já říkám, tak to jako není, takže mu to ani nedali. Já si myslím, že on je zrovna takové. Já si myslím taky, že by úplně v pohodě. A že myslím, že by mi i odepsal. Je to stejně herec. No jasně, že by mi i odepsal. Jako. Je to komediál. Jako jasně. Já bych třeba napsal, děkuju moc krát, když jsem si seznámil moc to, nevím, jak si asi moc jim řeci nežil. Takže asi to, ale takže takhle jako s tou vládou. Já takhle chci mluvit ještě furt dál. Mám právě žízení. Jo, takhle, ty jo, dobrý. Takže to máme kolik? Tyvo, teprve 3, jo. Můžeme brzdit, jako, můžeš třeba přejít na pivo, no. Já to nepiju, to pivo. Počkej, tak musíme první. Jo, tak. Ne, už to nepiju, jako to, protože ono to má určitě to, jako tady to, tady to je, ne, tady určitě, to je určitě víc, jasně, než tamto. Samozřejmě, nechtěl jsem, abys to úplně zmiňoval, ale dobrá, no, jako, jako, ale je to tak, jako to víno určitě má větší grády. Takže počkej, já to zase hrám. Vytáhni další. Kdo je podle tebe v partice nejvtipnější nebo nejteplejší? Můžeš se vybrat. Tak poslouchej. Myslím, že oboje se na mě vztahuje. Díky tomu, že mám tady konzervatoř. Ne, já tam mám takovou pozici, že my máme v partice máme takový zvláštní věci. Jsme se jako tak zvláštně sešli jako dobře, že tam máme zouna. Tak kdo? No je Sokol, že jo. Pak to máme ředitele, to je Sukoš. Pak to máme blba. To jsem já, a pak tam máme Ufouna, a to je Igor Chmela. A mezi tím Magorem a Ufounem je jako nějaký velký rozdíl. Ale je, protože já jsem Magor jakože furt mluvím a Igor je Ufoun, protože nikdy vypne a takhle kouká. Pravda, no. Máme představení a říkám, Igor je vypnutý. A Igor stojí a neřekne nic. Tak dává si na čas. Jako dává si na čas, to vlastně ale pak to samozřejmě jakoby dále. Se tam sešli nejteplejší za mě. Jako já mám taneční konzervatoř, takže já samozřejmě si to, já hraju jenom ženský, takže já si to samozřejmě jako od těch vyžírám. To bychom mohli rovnou o tom polemizovat, jakože vlastně jak to je, ale tyhle ty seš, prostě to já vím, máš spoustu žen, jo. No, jsem jako hetero, tyjo, no. Mám spoustu žen takhle. Samozřejmě, jako, to není jako úplně já vím, dobrý. Že tady někde takovýhle dotaz je, ale když už to, a neměl jsi někde sklony takovýhle, jakože by jako, že se ti líbil chlap, jako. Ne. Ne, myslím, že ne. No tak aspoň, ne, to aspoň, jenom, aspoň ne, chviličku. Ne, no mě se jako zdají jako různý věci. Mě třeba, když mi bylo asi tak 12, tak se mi líbil Alan Dělo. Jo, takhle myslíš přes obrazovku, no, tak to jo, tak to já mám Excel Rouse, jo, a takovýhle to jo, já mám. Jo, Excel Rouse je dobrý. Víš co, to já mám, takovýhle to jo, ale jestli se počítá homosexualita, že když on zpívá, že se plazíš nahy po obrazovce, to si myslím, že jako ne, to jako nemůžeme brát jako homosexual, jsi prostě, fanoušek televizní. Musel bys začít na sebe šáhat, jako to už by znamenalo, jako, že vlastně tě to zajímá víc. Jako, no, no tak mě to zajímalo víc, tak tady musím říct, jaký krásný. Ne, jako, ale já jsem dělal lidový tanec, takže my jsme tam jako tu heterosexualitu nějak jako jsme si drželi, jo, ale tam je ještě s tou partičkou, že jsem tam jako strašně oblíbený, takže se jdeme třeba někde v divadle, víš, tak tam je na dveřích napsáno šatna herci, já tam vždycky jdu a jsem říkal, no, kam se sereš, bude čteš, bude říkám, takže já jsem s technikou, víš, že mě, jako, jo, takže technika a geniál, a herci, víš, tam vždycky říkají, takže máme tady 3 herce a geniu, to je, jako, že takhle to jako je. No, jsou vlastně všichni herci, no. Jsou herci, no, no, ale jak jsem říkal, ale jako jsou to jako oficiální herci, no. A tam to ještě vzniklo, takže my jsme chtěli vlastně, aby Ondra Sokol to
režíroval tenkrát, jak jsme to překládali ze Slovenska s Michalem. No ale to vlastně je toho, na to sebe ten... No ono to je jinak trošku, ono to je ukradený jako od někač z Anglie, nebo... Takže to není slovenské původní. Není to to, ale on to tam samozřejmě začal dělat a my jsme tam přijeli jako hosti. Na tu partičku, že jo, a pak se nám to líbilo a Michal říkal, že to musíme dělat v Praze, tak se to přetáhlo s tím Slovákem sem, že to věděl, jak to má být, no, tak se to sem přetáhlo a protože ono to je těžký, jako jak chceš, jako improvizaci zaregistrovat, nebo víš co myslím, jakoby... Jako vlastně platit, ten formát, jak to, že to je improvizace a ano, má to nějaký hry, má to nějaký kameny jako stavební, ale nemůžeš to, jako kdyby si se chtěl zapsat do rejstříku slovo auto, že nesmí nikdo používat. Jo. Takže to je jako na tom zvláštní. To omezující, jako když bys to chtěl jako zaregistrovat, tak by to muselo být úplně komplexně. No jasně, jako můžeš asi nazvaný, to všechno, tady ta hra taková, ale je o tom a musel bys tam vlastně do té hry dát vlastně všechny ty možnosti, což vlastně nejde. Že vždycky jako vždycky to napadne ještě něco na místě. Takže bys tam musela tady ta hra, třeba dejme tomu, jak zajeme party, kde jako hádám já. Předměty, no tak byste museli mít všechny předměty, vlastně si myslím já, jo, asi mě to nevím. Ale hádání předmětů, to je hádání prostě, předmětů to je tečka, co to jako... My jsme měli, zeskutečně jsme vymysleli takovou olympiádu, ty vole, víš, jako... To je jako novinka, nebo, teď. No, extrémní olympiáda, opravdu jako hodně těžká, ty vole, víš. Jakože třeba sedějí takhle ty závodníci a... Je tam jeden a fakt jako jsou jako mistrovství se tam v hádání, ty vole, víš. A sedí tam frajer, ty vole. Jako, tak tam sedí ty třeba šest těch závodníků, víš, Česká republika, Maďarská. Jako, takhle otázka, jako frajer kouká. Takhle otázka, jak daleko dohlídne, ty vole. Což je kurva těžký, ty vole. Víš, jako to jako odhadnout, ty vole. A pak jsme měli další, ty vole, jakože to, ale opravdu finál, když už dostanou oba dva. Když si to jako tváří v tvář, hádej na co myslím. A poslouchej, jsme to hráli se Suchošem. Jsme to hráli, hádej na co myslím. Řeknu ti, ty vole, že já to neuhod ani jednou. No a... Ale Suchoš jednou, jo. Jednou, z kolika? Z deseti? No, nevím, jsme to hráli třeba dva měsíce. A jednou uhod. A když ty fakt jako na něco myslíš, jdeme tomu, že si myslíš, ale třeba tady lampa, ty vole, no, jako si myslíš. A on takhle na tebe kouká a řekne, lampa. Tak ti to hodí kurva do straček, ty vole, že to vod jako úhod, ty vole. No, počkej, ale až tak jako lampa, jo. No, ne, tak hádej na co myslím. My jsme měli předměty. Věc, hádej na co myslím. Já jsem teda, jsem měl nějak švestka, ty vole, úplně jako něco, co není jako v místnosti. Je přísahám Bohu, že ti přísahám Bohu. Ne, možná jo, já nevím, ale postupně, když sedíš a na něco myslíš a on řekne, já už vím, co to bylo, já to tady máš, já vím, co to bylo v oči. Šroubovák. Šroubovák. A když sedíš, takhle. A nemělo to jako asociace s tím předchozím? To nevím, možná to, že jsem se prozradil, já jsem idiot, že jsem prozradil. Ale sedíš o nářadí. A ten proti tobě řekne, hali na co myslíš, a řekne, šroubovák. Ty se roztřeseš, vole, ach ta expo, jak na to přišel, a jsi úplně vyřízený, vole. Jsi úplně vyřízený. Ale bylo to rychle, okamžitě, nebo no, bylo to přemýšlel? No, ty vole, já myslím, že je telepat, ty vole. On jako 20 vteřin mi dál nejistotu, takže bylo, háli na co myslím, a bylo. A nějak zkoumal tě, nebo proč? Ne, bez ničeho, jenom se takhle podívá, nesmíš nic, žádný otázky. Je to finále, šroubová. To si děláš prdel. Hotovo teda. Hele, bumbáme a papáme, jo? Takže tady se jí papá, jo? Tady se jí, tak to znamená. Tak, aby nám pěkně volátka potom víc vydržela. Děkuju. Tak, dneska pro vás mám vepřovou panenku, lehce přeuřenou, s pepřovou majonézou a tostíky. Nějaká kolka, jaký zelenýho. Ano. Už mám třetí dvojkový, takže tak vás neslyším. Můžete mi to zopakovat. Přeuřená panenka. Vepřová panenka přeuřená. No, takhle se musí nastrčit. S pepřovou majonézou. To znamená přeuzená, znamená, že je vlastně lépe uzená. Je upečená a jenom lehce jako přeuzená tím kouřem. Není tam jakoby, není celá vyuzená, jenom... Jako přeuzená palinka, jakože lépe uzená. Když máš jako spálený guláš a přepálený guláš, tak ten je jako lepší, protože je hodně přepálený. Děkuji moc krát. Ty jsi říkal, že po šesté už nejíš. Jako. Já se snažím jako nejíš, já jsem musel jakoby zubnout. Ale podívej se, to je dietka. To je, to je úplně dietka. Samozřejmě tohleto, jako, to bych ti nedoporučoval. To samozřejmě... To je majonézka. To je majonézka. Kdo si dá po 50 majonézu je sebevra. Po 50. Nebo já jsem tě... No, jasně. Ano. No, tak se to dáme, vedničku tam máš. Asi nemáme osmou otázku už. Ne, počkej, kde jsou ty papírky, to přece nejsou. Tady byla ještě jedno, Tak, čtyři. Čtyři? Čtyři, no. Tak dobrou. Jsem mrtvej.
Takže zejtřek škrtám. No tak, dělej zejtra co, kuře? Já mám zejtra kuře a večer mám drákulu. A je, člověče, dělám drákulu. Děláte drákulu, teda pořád? No, kamíně. A představ si, že dělám tu samou roli. Co jsem dělal před lety, akorát nějak vymírají partnerky, tak to hraju furt s mladšíma a mladšíma. Tak to děláte, jako. A tahle ta současná, kolik je? 45 nebo? No není, no to počkej, no, nemyslím, jako, myslím v Drákulovi. No, Drákulovi. Drákulovi. Teď tohle na to, ale už vemeš, jako to hraju a jsem to hrál s Machálkou, s Bartošou, s těma, že to tomu věříš, ty, že jako s ním můžeš chodit. Tak on dělá nějakým 18 letou a dej ti nějakou Nýbletovou, no tak tyhle to už nevypadá, že s ní chodíš, a že jde fotr, vole, nakoupit do Pařížský tyhle s holkou, tyhle, že? Jako víš, jako, že... Co je takový, byl nejstarý kouště. No, to je přivní, no, přesně tak, tak jo. Dobře, no, ale to, co tam s nima, ty s nima i zpíváš, jo? No. Já jsem něco, jako ty, já jsem motám. Nedepichni mi boku vlastně, ale ty se motáš jako všude a nikde. Ne, já jsem něco jako ty, že já jako zpívám, ale jako, tak jako rychle mluvím. Takový, dávám takový intonační hody. No teď já se vzpomínám, tyhle, ty s tím Unem jsi rapoval někde. No my jsme měli písničky, no. Jo. Měli písničky. A to bylo, člověče, dokonce na to dívají. Máš takový etapy v životě, na který chceš zapomenout. Ovšem, to není ale tohleto, tenhle případ. No ne, nebylo to úplně jako, že bych jako Eros Ramazzotti, že bych ho jako strčil do kapsy, jako nebylo to úplně. Bylo to takový jako zvláštní, ale byla to, zase to bylo jiný, že tanční skupina zpívá, ale do dneška je to na YouTube, tyva. Co se to jmenovalo? Klokan. A pak byl ještě s vašou Lambádou. A to bylo, a to kde to bylo? To bylo nějakým třeba Kouzelníkovi dokonce? No, Kouzelníkovi někde v Abecedě a na Miss Monokiny. To už dneska se zakázal. Já jsem to velmi někde viděl. Takový zelený tencle jsem měl. No, to jsem pamatoval. No prostě rapoval, my jsme tady začínali s tím, jak to bylo 80, taky jak 8, no. 9, takhle. 9. To byste byli, tady to bylo, no tady to bylo taky nějak tak po revoluci. No. Že po revoluci si člověk mohl dělat, co chtěl. No ne, tak my jsme se seznámili, co se pamatuju, holubu, že? No jasně. Tam si chodil, mával, to si chodil na školu, ne? To byla škola. Tam se... Éra školy. 87, 88, 89 před revolucí. No tak to bylo, to už bylo UNO. To už bylo UNO. 88, já jsem přišel z vojny a to už bylo UNO. Proto. No já si pamatuju, že jsem s chlapci a děvčatama no, chodili, jo? Tak my jsme to měli dobrý, že jsme vždycky nám přišli a... Jak nás znali tenkrát, to máš televize, jo, děkuju. Konečně, ale konečně to tady někdo fakt sněl. Protože to je dobrý strašně, strašně dobrý. A jsem se i tu majonézu teda. Rukola. To je dobrá, ale... Rukola je teba hotová. Ale víš, že to je tak, ta zrovna výrazná hláška, tak výrazný nápad. Že přesně si to uvízne ti to tam. No to je, že ty reklamy jsou strašný. Ale myslím, že... Vy jste dělali nějaký reklamy, ne? Tak ty. Dělali. A jsem dělali člověče s Michalem reklamu. A právě tady manželem, že kový to dělal, to režíroval, dělali jsme pro Marilu, pro kafe, tenkrát. A dostalo to člověče, nějak vymysleli, natočili, tak je to jak na YouTube. A dostalo to nějakou jako reklamu ruku, ty jo. Jakože cenu. Nějakou cenu, no. Jestli ty, ty co to dělali, jak si šli. Je, a já. To nesmí zastavovat, ale máte někdo kapes. No, tak se vysmrkej. To můžu do toho urobku. No, samozřejmě. Jsme v restauraci, mám v restauraci, ale... Jako mám vypnout zvuk? Ne, tak do toho urobku asi na to by se nehodilo. Děkuju za kapesník. Úplně stejný. Děkuju moc, děkuju. To už jablo. No tak výborně, tak jsme se najedli, tyhle jsme úplně jako v pěkné, teprve necelé půlce. Tak hele. Nastartovaný, ty vás taky naleju, ale tak se děje, co se vytáhne, jako čověče. Taky přeškrtnou. Proč zrušili tenhle? Jo. No vidíš. Tenhle nezrušili, čověče. Tak byste to zrušili. My jsme to zrušili, jsme dělali 7 let. A musím ti říct, že to bylo fakt jako krásný život. V tom, že... Tam protézy, víš? Prosím, tak, ale tak to udělej pro mě, aspoň jako já bych chtěl, aby naši diváci to viděli, prosím. Jako, normálně, jako, to by ti železný nedovolil. Železný nám dovolil. Ani pan Soukup by tě to jsme nedovolil. U toho, to jsme právě u toho. Že my jsme, to tady bylo něco tak jako dobrýho, nebo dneska to tak vnímám. Já jsem chtěl poděkat panu doktorovi Železnýmu, že jsme dělali 7 let, a to jsem si postavil barák. A
tady jsem teď nechal ženě, ale... No ale díky takže... tomu se stavíš další, jako, takže vlastně to tele, to se v podstatě dá na tom stavět. No jasně, ale děláš to, můžeš si dělat prdel, můžeš si dělat co chceš. Můžeš v podstatě urázet koho chceš, děláš to se svým kámošem nejlepším a ještě ti dají prachy. Jasně, no. No tak do prdele, co chceš víc? Hele, a já to musím říct. Já se snažím být trošku jako mluvit jako inteligentně, ale už to nejde. Ale to se ale u tebe jak to bylo fakt, já vím, že nebo ne. Jasně, zase jsme u toho Bardíčka zase nebyli. Ale fakt to, a těší mě, jsme to zase včera řešili, nebo jak jsme jako byli na premiéře. Ale tak, jo, to promiň. Na masek, tak tam přijde za tebou jako kluk, který má 23. Vím se, že jako bude 28, 25. A říká, je to tohle, no to koukáme, to je dobrý. Že to koukali rodiče, že to fakt jako přijde jako nějak jako dobrý, že to takhle jako by šlo, když to jako kolikrát byly píčoviny, kolikrát to jako bylo, to bylo zvláštní věc. A tenkrát to se to točilo každý týden, že jo, pondělí, úterý, středa se to točilo, my jsme to psali, Karel ještě s Veronikou, čtvrtek, pátek, sobota se to psalo a v neděli se to připravovalo. Jasně, no. Takže jako 7 let života, uplič, ale jako dobrý, ale fakt to bylo, že jsi se fakt mohl říkat, co jsi chtěl. Ale a víš o tom, to musím jako samozřejmě říct, a víš o tom, že jsem vám udělal trošku, jako tu, to trošku připravil. Vybavuješ si to moje runway party, jako se 2 roky předtím na té premiéře na tom, to chceš říct, že ty nevíš vůbec, co to bylo runway party, fakt ne? A víš, co chci říct? Fakt nevím. To, vidíte to, je to možný. To neznáš ten pořád, tak co jsem dělal vlastně půl roku, 3/4 roku na premiéře. Jsi na strany, ale fakt ne. A fakt ne, no to je možná, jo. Šílený. A já vím, že jsi byl hvězda, my jsme pak vystřídali, ale no, to vystřídali, ale to... vlastně se stejným formátem. No ne, to si děláš prvě? No. Fakt se musím podívat, ne? No ne. Mám se ti takhle omluvit? Ne, no to nemyslíš, ale postavme barák. Ne, no ne, já si dělám prdela. No ne, to si nedělám prdela s tím. Ale dobrý, jako prostě mě to ještě, hele, já vždycky něco vymyslím, to je jedno, kapela a tohleto, ale to vlastně to byla éra, velmi krátká, já jsem to... 7 let to bylo? No to je runway, no, kolik třetí roku? To bylo... Promiň, to jsem asi byl v cizině. No v té době ještě za co? Za uňácký prachy. No asi jo. Jo, tak to už taky ne. Tohleto je 95. No tak to ne. 95. To bude nebo něco. A ještě jak byla premiéra, než začala Prima, to byl, já jsem byl přesně na tom přechodu z premiéry na Primu, no. A vlastně bylo to SOS, co dávali jako, no, no, jako ten hudební pořad moderovaný a la MTV. No a já jsem jednou za 14 dní... Ty jsi byl ve DJ, ne? Taky jako no tak to jednu furt, ale já jsem tam dělal prostě v soboty jednu za 14 dnů, takový jako klipový pořad, kde byly klipy. A potom mezi tím byly jako vstupy jako moderátorský a potom vždycky třeba takový bloky fórum, no. Kdy to byly hrany anekdoty jednak. Potom takový různý parodie, jsem tam dělal písničky, kraviny. No mě potom zarazili v 96. v únoru kvůli jednomu fóru, který někdo viděl v radě pro rozhlasové vysílání. No to nevíš tohle, to jako napsali ne. Petici, normálně studenti, jak učni z nějaký ČKD, nějaký ten mistr, který říkal, tyhle, napsal dopis, tento pořád by mohl jako negativně působit na mládež. A tam bylo podepsaných 20 nějakých jeho... To bylo 96. 96. rok. To dovoloval. My jsme dostali, jestli to pamatuju do dneška. No ale, ale tak by se to měl na straně už hotovo, to bylo už profi. Ty jsi nám to vyšlapal. Lehce. Ale pionýři zapomenutí. Nakonec pionýři zapomenutí, na to jsem si zvyk, ale že ten člověk, který ho znám tak dlouho, a že to ani neví, a že mě má vole za blbý od izřoky, je to metra. To není takhle, to si říkám, nevím, že by, ale já si, jak ty si říkal, jak si pamatuješ do dneška tady ten dopis, tak nám taky přišel někrát dopis, no. To taky do dneška. Tohle vaše tele, to si strčte do prdele. Ještě? Vkus diváku pokouší 2 uchylní teplouši a potom podepsaná paní, že seděla, co já jim napíšu, já to dám do verši. Ty vole, takhle to jde, no, ale to je dobrý. To je jako dobrý. To je rap. To je jako vlastně, to je výborný. No ale, během, no. Hele, čau. Je to se sodovkou, tam nevím, bublinky, nevím. No, já jsem to už řekl, jak to, jak jsme jí. Můžu poprosit o vodu i víno. Jo. No bezvadný. Tak chod. Musím ti říct, že jsme uváděli někdy? To
Něco jako live, a nebylo to takový nářez, jako to je teď. Počkej, tak. Starý člověk, víš co. V kolika letech se začal onanovat? Ty jo, ale myslím ti, že... Jako takhle. Předevčírem. No, ne. Kolika jsi naposledy, kdy jsi naposledy onanoval? No tak hele. Ale tady to je, myslím, že tady to je věc, tyve, která... Já si to má pamatovat, ne, jako. Ale v kolika letech to fakt jako... Ne, nevím, ale... Ale no, tak onanovat se musí, já říkám, to je jako trénink, ale... No. Ale já jsem tak jako to přišel... 8, 10, no počkej. No já to, musím takhle mít zpětně. Zpětně, já jsem o to přišel... A někdy až v prváku na škole. To je 16, dejme tomu. Ach tak, no. Já jsem 36. O rok později jsem šel, ale protože jsem prosinci, než jsem debil. Jsi ještě ti střelec? No, střelec, Poslední střelec. Já jsem druhý, prosím, na 65. No, to jsi v tom, já jsem poslední střelec. Takže před 20. To je 20. No. No to takže 20. že jsem mamince udělal hezký štědrý den, ale ne, 20. Chudá. No jasně, na Vánoce. Ale to už jste byli doma, ne? Ale to, já, těma, to se musím tam taky dát. Jsi ležel pod stromem. To jo, ty. No to je takový... V očích, ty. No jasně, no. Ale... takže v 16. No a předtím už jsem jako asi trénoval. Jako, no ne, tak ale rozumíš, já třeba... Ale já myslím třeba ve 13. No, tak nějak to asi... Tak nějak to asi bylo, ale není to jakoby... Není to... Fakt, jo, tenkrát jsem se asi spíš za to styděl, dneska to je asi jako makrovina, ale jako, když jsi ženatej a že si to, no, ale to dáš bez no co, prostě to je přece stará věc, tyba, že když, jak se říká, kdo hodně onanuje, má chlupatý dlaně. Jak jsme se vždycky A nebo když někdo řekne jako, já už teď neonanuju, takže že? No jasně, prostě evidentně. A to bylo v tom filmu, ne? Tenkrát no, to bylo v účastnice zájezdu. Nevím, jo, tam je to tak. Nebo tak vždycky zvedí ruku, anebo vždycky bude, už tě, klasika, ještě chlupatý dáně a pak byl ještě jeden, takový, že ten byl bej for, už tě našla, vole, matka na záchodě, jak onanuješ, ne? Dobrá skříž, vej. Dobrá skříž, ale také viděli jsme prostě stejný ročník. No je, a tenkrát, jak to bylo takový zvláštní, jak to bylo jiný, jak to, ne že by to bylo tabu, ale tam je zajímavý, že když chodíš na základku, to, jo, tak jsme jakoby nějak stejně starý, to, chodíš na základku a holky mají jako péči o dítě, měli, že to bylo jakoby vyloženě jako jeden předmět, kde jako oni, no, jestli o těch sexuálních, a my jsme měli díluny. Takže oni se učili, bošou straně a my jsme dělali budky. Tak, budka, vezali a vrtali. No, takže to je zvláštní, jako, víš, jako, že... To mělo to, ale jak to, jak to bylo, jako. Určitě, ale jak, to, jak oni se učili tyhle ty věci a my se učili... No, jako, komunisti to měli v tomto případě jasný, že vlastně oni jsou takový milé dívky, no, které mají třeba blbci. A blbci dělají mle krabičku, tyhle, nebo jako něco vyrábí. Stejně se dostanu do vězení. No, jasně, ale pak ještě bylo, ještě si pamatuju, že byl ještě předmět, jako, že jsme se k tomu, takhle k tomu dostali, pozemky. No to byl stříhání plotů živých, s těma nůžkama. Já jsem jednou udělal prostě na skvál, že jsem udělal takové, jako víš, jako takové tu, ty hradičky. A modrá krev, ty vole. Ale dvojka schování. Tam bylo strašně, ještě, já si to pamatuju, udělal věcík, a my jsme měli každý jakoby takhle kousky. Jako ty byly ty záhony, a my jsme měli takhle kousky. A ty byly jako popsaný nějak. Jo. A pak si dostávala známky, jak ti vylezly ze tyčky nebo ne. Já si to nemůžu, jak tam třeba mám ten kousek jílovitý půdy a kvůli tomu mi skurvíte známku z pozemku, nebo to bylo spojený s jílama, to mi skurvíte známku z tohohle toho. To jsou věci. To bylo strašný. To vůbec dneska ty mladý jako jasně, vůbec nevěděl v té škole. Jako. Neznají péči u dítě a neměl udělat tačí budku. Takhle to prostě je, kdo by se to vrátil. Ale se nemůžu vzpomenout, kdy jsme se začali honit. No, no ne, ale takhle péči budka, no. Tak jo, tak jedeme. Člověče, ale jde to. Kolik máme už? Čekaj, vydrž, já se potřebuji se napít. Já to spočítám. Je to prostě nádhera. To prostě nejde všechno. 3, 4, 5, 6. No, takže ještě 4 kousky. No, tak se nejsem musel obydat nově, jak je to jedno. Vodičku prosím, vodičku a víno. Prosím, děkujeme. Konec zvlášení.
taky dneska třeba na školách nemají rozhlas. No právě to bylo to. A čo nás tam jenom se chce připodívat na idiota, že jde do idiota. Dá to se do, děkuju vám dneska. Ještě jednu, tak, ale já to bude tu už kolik. No tak, tak třeba to ještě dorazíme, až dotočíme, že jo, ale prostě. Zkusím samozřejmě jako 28 no. otázek, ale to nedám, ne, to na svědáního. Prosím tě, já jsem to bude, bo bys mi potom říct, kdo dá fakt 28 otázek. Ale to se nikdy nestalo, já jsem to vymyslel. Jako premiéra. Premiéra, že jich dáš 10. No to znamená to ještě vlastně v podstatě 4. No tak takže ty jde o ty 4, kdo bys vytáhl, no. Ty pravý. Teď už jenom trefit tu ruku do, ty, no, do toho losovacího bůdu se dá dít. Ne, počkej, se podívám. Ukaž, ty, to jsme. To je dlouho. To je jaký dlouhý, ty, vám. Jo, kdo vymyslel tu hovadinu, že budete se Suchošem proti sobě v soutěži na Barandově? Hele, ona hovadina, já to, ale ono to je. Co to je pořad, co to je, nebo? Kdo to ví? Kdo to ví? No, už jsme vyměněný. Jak to? No, oni nás zase vyhodili. Zase? Vás ale nikdy nevyhodili, ne? No ne, jako vyhodili. Kolikrát vás, počkej, kolikrát vás vyhodili? Tele jste zrušili sami. Zrušili sami. A GS bylo. GS, to bylo, to jsme zase přešli na Primu kvůli partičce. Jo, partička, jako oni tě nevyhodili, oni to zrušili. Tím pádem, takže oni tě vlastně, já jsem to jako vzal, oni tě nevyhodili, oni tě zrušili. Tím pádem, jsi jako na nějaký televizi u kávovaru a nemáš jako co dělat. Ale jako, to mě, jako by blbě, ale vždycky jako by to zrušili. A tom Baranově jsme tam dělali tady tu soutěž, která samozřejmě tak, taky je to formát, který myslím Baranov koupil jako první formát do toho Freemaitlu. Mám to, jak se jmenuje, A. První A. A to jako zajímalo, že jsme to jako sledovali, jo. A uvadil to Michal Novotný, já tam byl jako kapitán s Michalem a k tomu byli hosti a byly tam nějaké zvláštní otázky. Já jim to říkám, jenom kdo to jako neviděl, jenom to jako skrnuju. A tak to byla věc a byly tam fakt jako zvláštní věci, že se dozvíš, kolik lidí to. Ne, to je dobrý, tak a, sorry, je to model zase stejně ten, to ten kufr, jako je to podobný. Je to kufr a samozřejmě pro mě je legendární Riskuj. Jo. S Rosákem. Rosákem. Hele, jak se ti mimochodem líbil jako otec Fura. Hele, zase jsme u toho, ty vole. Ale, no nic. Dobře. No nic. Ne, já ho mám jako já taky, člověka. Je to profi. Ale to bych se vrátil k té první otázce. Já jsem to chtěl. Ne. Ale, byla druhá ta otázka. Ne, to. No a takže vlastně, koho to napidlo? Napidlo. Koho to napidlo? Napidlo to, napidlo, ty vole, ale vždy ty vole, jako pidláme, ty vole, co můžeme, ale. To ne, my jsme dostali jakoby nabídku a my jsme to jako, nebo takhle dostali. Michal Novotný dostal nabídku. Aby to, no a volal jako mě, jestli bych v tom jako nebyl, já říkám OK, a Michal Suchánek v tom bude taky, tam se to všechno odsouhlasilo a oni to zase začali na Slovensku. Nebo když to je jakoby forma, to začali na Slovensku. Jako s váma, jo? Ne, tam to taky dělají kluci z partičky, jako, který kde si dělali partičky, jakoby já je jakoby řeším nebo beru, že mi taky dělali partičku a něco tam jakoby dělají i věci, jakoby seriózní a tyhle věci. Že to není jako jenom o tom, že děláš to, jako jestli jsi zajdeo, tak smrti do konce života. To je jako zranvejí, ale to nevadí. No to se musím podívat. Ale to se podívej, protože jako teď mý fanoušci budou jako šokováni, jo? Že to jo? Se neznáš. No jo, tak já se na to podívám, takže budou šokováni. A nebo naopak řeknou, ty vole, to je lář. Ty vole, to je lář, tam lajky, ty vole. To je hajzl, on mu to nepřiznal, ty vrtuly. To je vole strašné. No a takže to tam bylo a nás to jako bavilo a tam samozřejmě jsme řešili věci vlastně žádný, jo. Jenomže jako my půjdeme jako proti sobě, ten, že to bude uvádět Michal Novotný, a jenom jsme pak dostali, že jsme, ani nám to neřekli, ani nám to, asi říkám poprvé, jako tady, ani nám to neřekli, jsme se dozvěděli od kamaráda, který tam dělá, ani nám to nenapsali, jsme se ho tak řekli, to zrušili a dali jiný, jo. Což jako opravdu si myslím, že to není tak. Neřešili jste, neměli jste jako takovou schůzku nad tím, ne, jako, že pojďme to udělat jinak. Změnit nebo jinak, a tam bylo jenom to, že jsme pro diváka moc agresivní, pro diváka. A já teď to fakt jako řeknu, já s tím nemám jako problém. A proto tam dále Aleše Cibulku. Aleše Cibulku, tak to je vlastně nejméně agresivní člověk na světě. A to uvádí. A tohle jsem viděl nějaký díl, že mě to zajímalo, včas jsme jako byli špatní nebo debilní. A řešili tyhle, že máš jako na šourku tyhle nějakou, tím se rozdělili, nějakou čáru, tím se rozdělili na dvě poloviny.
A to já bych v životě přeci, ale to, takže jsem takhle u toho si říkal, tak já jsem agresivní, no pravdivá. To je zabrané. No to už jako, to je... Hele, já jsem to prostě, a jako, to znáš, já jsem to tam dal, protože ten dotaz, protože mě to zajímalo. No zákon, když se ptali, tak jako to není problém. Prostě, jakože... Já jsem to taky viděl. Buď se líbíš nebo nevíš, a my jsme tam nešeli, nebo já se to myslím jakoby ze svého pohledu, my jsme nešeli po nikom, kdo tam byl jako host, nebo to. My jsme šeli po sobě, že jsme neznali já a Suchoř. A ty nám jakoby pomáhají, ale je to na nich, jak oni to rozhodnou. Že je to jakoby host, to je stejně jako doma. Ale tak jako nevím proč. A děláte to pro prachy, tu práci? Já ti řeknu, dělám, musím to rozdělit. Nechci být vychcany, ale fakt dělám něco pro prachy a něco dělám fakt jako pro zábavu. Jo. Vybaví, že tam jsi jako třeba, že tam ubereš, jsem. Tam ubereš jako, ale to, když to je to baví. Ubra, ale vlastně... mě baví třeba nějaký formát, nebo mě baví i lidi, kteří tam jsou. Jo. A něco děláš fakt pro prachy, ty to víš taky někdy svoje. A nikdo asi nejsme, nebo možná najdeme, asi jakoby pár vys, druhá otázka, nebo zase myslím, jako druhé legendou, že ty vole skupí hlavu a to a někdo řekne ne. Tož já si myslím, že je třeba, že teď jsem byl na plně zimu, tož si myslím, že je třeba Karel Roden. Ten, ať si každý myslí, to, já ho mám rád, já jsem si měl před lety a to si myslím, že je, Fred tady řekne ne a nikde není a nic nedělá a nedostali, že my jsme jednou dostali, protože on se za náma šel na partičku do divadla Broadway, on tam byl a já jsem zase hádal a neumal jsem, že on je Karel Roden, že jsem idiot, že on se tam vzal a říkám, ty seš kdo? A to jsme se, jasně to, myslím, že dělá nějaký předmět. A toho si teda vážím, nejenom za tohle, za ty filmy, za ty všechny, za jaký je člověk, jaký je kamarád. A skromnej vlastně. Je skromný. Skromný. Se to nechce říct. Skromný nevím, že asi dostává vole hodně prachu. No, ale víš, jako pokorný. Pokorný, no. Víš, jako neskromný, že si koupí známý to, ale já jako nechci jako řešit jeho, protože nechci idol tyhle svůj jakoby hanit. Mm. Jo, to já radši to nehanit, ale fakt je to člověk, který s tebou mluví a máš radost, protože jsi s ním. A tohle to já mám s Gotem třeba. Fakt, jo. Já to mám fakt s Gotem. Já to vlastně, to je náhodička, oba dva, ať už, no dej si jako takový ten závdaveček. Já jsem se prostě, jo, že vlastně to je shoda okolností, že vlastně jak ten Roden, který ho vlastně moc dobře neznám, viděli jsme se někdy před 30 lety někde, a potkali jsme se na festiáku ve Varech někde na Hajzlu. On chcál, já jsem začal chcát vedle něj a říkal čau. Dobrý, a čau. No ne, jako my jsme spolu stáli zády, jo. Takže to bychom se museli zpátky na sebe. Ne, takže to je prostě tak, že jako, ne, že bych úplně tak jako měl tu úctu, já vlastně v podstatě úctu mám málo komu. Ale vlastně ne. Pokoru a že vlastně ctím lidi, kteří něco umějí. Ale úctu tím, promiň. Jo. Co? Že úctu můžeš mít jako někomu, to je jedno jak velkou, jo. Nebo že si ho vážíš, to je přece jedno jak velkou, vážíš si třeba rodičů, vážíš si něčeho, někoho, nějaký situace, to je přece jedno jak, ale něco tam jakoby je. No a ten Kadel, no takže Kadel, takže Kadel jeden a ten God, to je druhá věc, že toho bych teda ještě chtěl vidět, že jsem ho od té doby, co má vlastně v područí jako mladá, tak vlastně jsem ho neviděl. Ale jako v podstatě, když jsem udělal narozeniny, jsem udělal 50, že jo, disco, jo, že původně jsem udělal 40 Kornovi a on tam přišel, Karel, viděl mě, tam jsem s nima řetězem, on to je taky v tom údu nosil vlastně ten řetěz, si pamatuju, jsem repoval. A on koukal, říkal, co to je za člověka, no a Jirka mu říká, no to je prostě, Michael udělá tohle dízy. Co to je zavědný, vole, divný, vole. A tak říkal, no já chci, aby mi dělal narozeniny, tak jsem Karlovi dělal 50. A potom jsem měl v rádiu a říkal jsem, Karle, tak co, jak, co vy a ten rap, jako, víš, jako on, jako ten Sinatra, kterýho já taky miluju a tyhle věci teď najednou, a co ten hip-hop a to R&B, no a on říkal, že to jsou ty krabičky, jak na to vlastně hleděl takovým tím trošku laickým způsobem, jo, vlastně, že to jsou takový furt jenom krabičky, myslel asi sám to. No jasně. Říkal, no dobře, ale Karle, přece to vychází jako přece ze stejné muziky, ze soulu, z R&B, to, co máte rádi, no blabla. A potom jsem říkal, no a co tady v rádu baví, posloucháte někdy, říkal, no,
Jste výborný, Michal, ale vás musí raději vidět. To si vzpomněl tehdy, jak v těch 50 letech, to není možný, to je teda už taky pár let. To je, no. Kolik 85 mu je teď Karlo Vizgoda? To nesleduju, ty vole. Mrzí mě, že sem Karla už teda nedostanu. To je do toho jeho pořadu. Ale to já myslím, že to nevznáme, ty vole. No ale Lucka. Ale když to Lucka budu uvádět, jsem... Poslouchej, když to budu uvádět, tak možná přijde. Dobře, tak to beru, já to budu točit. Já to prostě... já to nechtěl, ale ne, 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 ne. Je to chlastové, je to moje značka. Takže to uváděj, klidně. Ne, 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 ne. Tak pojď. Já mám, ty vole. No jde to. Naopak to začíná mít teprve ty správné grády. Počítáme. Tak, osmička, já ti naleju, vytahuji. Já s tímhle tím, s tohletou soutěží, tohleté, musím říct jako, že já to beru jakoby, já to beru jakoby soutěž. Že co vydržím jako takhle, jak no tak tohle to je druhý model vlastně, jako kdybych, že by to bylo vlastně neomezené časově a že jako dokovať nikdo nepadne nebo se nepobleje. To jako to, jo, tohle to je vlastně daný, že 10. A nefixuje se prostě nějak nebo? Ne, to ne. A byly tady holky, které to dali, jo? Myslím, že to... Co to je, zkusil jsi někdy nějaké jiné drogy než alkohol? No tak já myslím, že jako 100% ne. Já nemyslím, to vím. Ne, tak jako no, marihuana, ano. To je samozřejmě věc, která dneska já jsem se, proto piju víno, protože já jsem se, všechno jsem dal pryč, jak to pivo. Jako jsem potřeboval. Ty jsi pil pivo, jako opravdu, jako, že jsi chodil na pivko, jako ne, s koukama, já to bylo od začátku, já jsem chodil opravdu na pivko a vypil jsem, nevím, 16 piv a takový ty věci. Fakt, jo. Tak to já třeba nikdy. A takže já byl jako takovejhle a pak jsem jako se na to vyprnul a začal jsem jakoby hubnout. Ale u toho jsem byl kořálku, což je samozřejmě jako divně. Tyhle, jo. A takže pak jsem říkal, už nechci jako ani kořálku, a přítelkyně říkala, že se chovám jak idiot potom. Tož asi měla pravdu, ale samozřejmě říkají to někomu, kdo se to nepamatuje. Takže to je taková věc, ty jako, byl jsem na zípu. Super, kdy půjdeme na zíp. No nebo... počkej, ty jsi byl božralý a došel si nahoru. Ne, to říkám, to jakoby, jenom, jako, že někde se, někde se, že říkáš, tyhle my byli v Benátkách. Že jsme když se točili tele v Amsterdamu. Tak pro mě, já jsem se chytil jenom no, toho, že to výstupuje. No jasně, no. A my jsme byli jednou v tele, z telete, no dobrý. My jsme byli s teletelem, jenom jsme točili v Amsterdamu. Že nás si vybrali jakoby tenkrát, co je se jako vracem, taky k těm drogám. A my jsme točili ještě v Amsterdamu a jsem mě to chtěl říct. Jo. Axelous, A my jsme tam točili, jo. V Amsterdamu. A prý 4 dny. Vůbec nevím. Ne, to jako přeháním. Bylo to, bylo to jako na čem? Jako na hulení? Jako, že jste na hulení, no. Jako nějaký a pak jsem, pak jsem jako přestal jako všecko toho, přestal jsem hulit. No dobře, ale když teď jako se třeba prdneš, teď někde... Ale já se nedám ani prdne. To podá. Ne, ne. Bojíš se? Vím proč. Jsou takový modely, že to jako nedám, když si ubal jako cigaretu a dal si to 4 lidi. A opět akorát, lidí, no a bylo to akorát. A dneska, vole, ty si dáš takhle 2 prdeka, neber to, vole. Takže si dáš 2 prdeka, a stane se jako strašná se mnou, no. A já ještě zvedám mu toho nohy, ty vole. Takže říkají, že dobývám kohotu, ty vole, že já takhle začnu. Jo, jasně. To jako nesmysl, takže jsem se na to, takže jsem to zahodil, ty vole. Jasně. To zahodil. No tak jako ne, všechno je pro všechny. No ne, všechno je pro všechny, takže nejsem vyvolený. A jak jsme u toho piva, u té trávy, tak jsem kořálku a pak ty, jako když si jíš ve stavaci a vypiješ 23 kořálek. Aniž by se snajel. Na jídlo nemyslíš, ty vole. Jídlo, no tak, jídlo je let. Jídlo je let, přesně. Takže úplně to, že to tak jako už by šlo pryč. Pak takový ty, o čem se, ty zakázky, ty šly taky pryč. A teď jsem jako opravdu jako na víně a
A tvrdýho něco směl, jako nějaký drogy, jako třeba koks, nebo jako nemluvím o ní. Říkám, že ty věci zakázat, tak ty už jsou taky pryč. Jo, dobře, tak to je. Když to, tak je to rýmička. Jo, jenom by tam nebyl takzvaný zbytek v koutku. Ne. Vemte mi vlasy, vole. Samozřejmě v těch legislativě se vyznám, vole. Ale jo, no, vemte mi vlasy. No, to říkáš policajtu, když je chytnou. Protože se dneska všichni holejí, ty vole, že jo, vemte mi vlasy, ty vole. No, ty vole, pozor, policajti ještě, když mají doma nějaký faninky tvoje, to říká, no, ty vole, máš tady, podívej se, kadeř, vole. A neměli tam mít v laboratoři? Ne, to je pro tebe, ty vole. Ale jak jsme toto, ty vole, že... Dokrát, jak to bylo taky, jak to bylo všechno dole, jak vypad Fred, ale zůlený z auta, oni brali dejchnout jeho na chlast a dejchnul ani nic, že to je nahulený, ty, že to byl, vole. Takže to, tak začali dělat že, takový ty testy na ty drogy, ty, že jo. A vždycky byl kamaráda, ty, on vždycky, jeho ne kamaráda, on taky by myslel, ale vždycky říkal, je březen, všechny testy jim došly, volný průchod, vole. Březen jako měsíc bezpečnosti. No jasně, protože oni na Silvestra to... Ale počkej, nebyl to duben. Nebo duben. Březen měsíc knihy. Březen měsíc knihy a duben měsíc bezpečnosti. Vidíte, takže tak chodili v 80 na tu základku. No jasně. A musel si pít mlíko. No ty vole, pozor. A mlíko na ty, když... Ale... Ano, a ještě v těch malých igletových pytlících, pamatuješ se to? Jahodový, vole. No to byl humus, ty vole. Jako, to vůbec vy nevíte, vůbec krabě. Dostali jste, museli vypít takovýhle mlíko, byli jste pod kontrolou, takže... Ano. Pamatuju si ten zvuk. A ty jsi jako Pražák byl, že? Jsem Pražák. No. Pražák. Já jsem si to myslel. Takže vole, my jsme neměli, odkud, my jsme jako... Z Krče. Krč. Znamená, z Krče, já jsem se měl v Krči. Když pojede ten Gábla na vesnice, bylo v okraji Prahy, to mají rovné nosnice. To je vlastně, to bylo ještě za hranicema. Tak pojď, no ale počkej, musíte teď dopít, jo. To je osmička, takže ještě dvě. To je tři. Výborně. To je prostě nade všechno. Do celý ne, prostě dělám jenom cetoslovce. Tak šup, předposlední. Jak to má s dětma? To. Dětma to mám v pohodě. Když jsme nejsme s Jílou, myslím, že Jílou tady taky byla, že jo? No, bylo tady, no, ta právě zrovna, to byla jedna z těch, která se taky vybrala. Ty máš víno, ona pila Baileys. No, když jsme spolu tak vůbec nepila, tak ten se na to dala. Ale to se na to dala jenom, že mě asi takový. Ale s dětma to mám úplně jednoduše, děti jsou moja lídy, a když se, tak to bude chytlý, počkej, do chvilky, než to na mě přijde. A jsme se dostali, tak my děti máme společný a já s nimi jedu tamhle, někdy to někdy mi zavolá, hlídej, když je nemocný, hlídej, takže se jako v podstatě o to nesere, jako kdyby mám být jakoby s dětma. A sere tě to, jako, že vlastně nemáš je furt jako úplně u sebe? Ale sere, ale samozřejmě tam jsou věci, ve který a to jsme jako z Jilovi řešili, možná to v konce můžu, tak to řešíme, třeba žiješ ty, jasně, že děti jsou, řeknu to blbě, krev tvoje, produkt, tak on fakt jako to říkám jako, blbý věci, jo. No, neříkáš blbý věci. Ale jsou tvoje, ale zase nemůžeš kvůli dětem, ale tam je 50, vole. Jak tady budeš dlouho, to je ty jo, ty máš smůlu, vole. Já třeba kliku, to nevíš, a přece si nedokurvíš, víš jako zbytek, že by to v nějakém vztahu, a nebo nějaký starání věti, já jsem mě strašně rád starám. Já miluju a někdy mu řeknu to, ale já nemám čas. Myslím, že a ještě tu práci máme takovou, že s nima večer být nemůžeš. Tebe. Kolikrát tohle si čet dítěti. Víš, že ne, mě to sere. Jo, přitom jsme jako ty, kteří umějí přečíst jako něco. Nebo to si ty, tak no jasně, ještě umíš vlka, karkulku, to umíš to. Ale víš co, ale že žiješ ty, já si jich vážím, jsem s nima, dělám pro ně, si myslím, co můžu, jako všechno. No se to samozřejmě asi špatně to, když tady jakoby byla lída, my jsme mluvili stejně. Nebo takhle to máme k těm, že to má přítele, já mám přítelky. Že
žiju s nima, já žiju jinde, takže si myslím, že to není jako nějaký problém a tam mi zavolá a řeknu, já mám čas, udělám to. Nemám čas, mám tohleto, nebo se nabídnu někdy sám, hele, nepotřebuji. Takhle to je a takhle by to jakoby, si myslím, to mělo fungovat. To, že se pomlouvají, jsem to nikdy neřekl, to, že se pomlouvají, moje žena s přítelkyní, ale jednostranně, ale... v tomhle tom jako, měl jsem jí tady a říkáš to stejně, mluvíš hezky v podstatě o tom. Jako ne, ne, že byste se vyhýbali, tý, že oba jste podobný v tomhle tom přímočarí, to jste se asi shodli. Ne, ale to, že se hádáme tady, to nemá přítel, já jsem s ním v pohodě. Je to úplně úžasnou, nevím, jestli úžasnou, to je... Tak uvidíme. Jsme doma, dům, ty vole, že jo. A já mám fakt, jako v pohodě, a dům, vole, bazén, vole, a jdu pro děti, vole, a to listí, vole. Tak já jsem na to měl firmu, ale já nic jí nedal, že vždycky to dokud. A to říká, jsi chytrý, veď, jsme fakt jako v pohodě, jako na to, tak jsem se vzal děti, pak je vracím, vole, a on už to jako vyčištěný, a vidíte, že tam nalehátky, vole, a říká, ahoj, to je vedro, veď, a říká, no to je, vole, a on říká, večer jsem vykoupal bazénu, který jsem vyčistil, ale ty jsi ho postavil. A je to přišlo strašně vtipný, vole. Tak jako, no to přijde strašně dobrý, víš, teď je to jejich. Víš co, jako já jsem s tím domluvený. Jak jsi tvářil, jako, jak jsi tvářil, v pohodě. Nebo to mi řekl on. Jo, tak jak se stvářel ty teda? Já? Ne, děkuji, já se jdu do Podolí. Klasika, to hrdost, ne, Hrdost, ty vole. Tak jsi říkal, ty vole, jako, že kdo to říkal? Ty no ne, to říkal, kterýho jsem si jako, samozřejmě dostal to. Říkal, nechci jdu to, tak jako vtipnej. Ale každý máme svůj život, ale on má svýho přítele, má ho si nevypral jako úplně suchara, že jo? Takže vlastně si mohl čekat, že bude trošku vtipnej. Jasně, ale to nevím, ty jako, já samozřejmě, jako, já mám taky přijde, nevím, třeba ona si byla super a předtím měla vtipný, tak nevím, jak to má lítat, nebo to, to nemůžeš nikdy, třeba předtím byl někdo vtipnější, nebo to, jak on to neřeší, my máme fakt jako oddělený životy a máme tady děti, takže ty nás jako by nějak spojují, ale už to je to máma, děti, já jsem otec dětí a už není to nějak, jakoby, není, ale to je téma, který není příjemný pro nikoho. Protože se furt někdo dohaduje, a těhle zmenšení a tohle to bylo kvůli píčovinám, ale takovým, že jak to vypadá, tak on se to hází. Já říkám, já jsem nikdy nic neřekl, přeci dobře, můžete to tady řešit, ale jak ti říkám, s tím jejím přítelem říkáme ahoj, a řešíme kdo nějaký oblečení, že to bude v pohodě, řešíme nějaký boty. Takže sejdeme u bazénu, nebo víš co? To už je na jejich pozemku, to už není moje, ale my se sejdeme, ahoj, prosím tě, můžeš, vole, takhle to řešíme a neřešíme. No ten zas měl, ten zas byl učesaný, ty vole, no to je kokot, vole, takhle to neřešíme přece. Ne, to je dobrý, ne. Ano, to je jednostranný, že jo. Hele, Jelínka. Ještě o tom připomínat chvilku, ty vole. Ne, já právě. A no a my jsme měli zahradu, a tam jsme měli ceš. No já vím, ty jsi žajzl, vole, jsi žajzl. Vždycky když piju, tak vypadám jak mocka bílá. A on mě z profilu. No, jsem růstný, vole. Ale myslím, mám z profilu, ty máš třeba rypák, vole, dobrý. No, malinko. Je velký, vole, poděbaný, vole, já mám jenom takový. Poděbaný, já mám beděry tam, jo. No ne, jenom malinko černý tam má. Ty vole, prsknul, ty vole, slyšeli jste ho? To je poslední? Poslední. To bude, to si užiješ. Můžu tě pozvat na sekt. Už jsem select, ty vole. Ne, to už vůbec. Já zase za té otázky ti tady to, musím. To by mi zabilo. Takže počkej. Na vodky. Nechceš si nějakou vybrat, to jak to vypadá. Dobře, tak je poslední ti vybru já. Ty jsi ksivej, ty jsi ksivej. Já musím se nechci přečíst, tak to bych měl odpovědět. Tohle to? OK. A nech tady se vám premiér, tak tady někde sátou, že vždycky to bylo co říct. Ne, to ne. Tak dobře, můžeš jí zahodit. Máš 3 pokusy. Dobře. A můžu to říct aspoň? Můžeš. Proč jste se rozešli? Ne, to, no, asi v podstatě, jo. Je to, já bych vlastně chtěl trošku jiný téma. A můžu, jako sofistikovaně? Ano.
celý to nějak vyhrozilo. Tak počkej, teď schválně, jestli nevyhoříme to. A umíš vařit co nejradši. Hele, měl no, pozor. Uvědom si, že to je poslední věc. To poslední otázka. Tímhle tím vlastně se rozloučíme, jak to musí být teda něco, na čem si opravdu pohodnám. To nejsem jistý, ale já vařím, jako. Já vařím strašně rád. A tak je to na mě bylo vidět, tak je to na mě vidět. Já nejsem línej, ale 10 hodin večer, ale si udělal guláš. Protože vím, že půl druhý bude. No, a to jako pozor, a to je rychlovka. Ale já nedělám papiňák, jo. Takže já dělám klasiku. No taky, ale i tak 3-4 hodiny, tak no, dá se to. No, jasně, je to tvrdší, máš to mezi dvoma, ale když máš letnice kartáček, on to vymlátí. Když to děláš, ze svíčkový, tak jako a, kurva, aby ten guláš nebyl dobrý. Ale kolik berete by mohlo? No tak jako máme to jenom za rok, jako na Vánoce. Jako kdo my, jako myslíš, jako hudy? No myslím, že nevím, co tady máte ten pozad, já si zase udělám normální skličky, ty mohli tady žádat panenky. Já to pivo. No tak to ale já vařím strašně rád, strašně rád. A já jsem se bál, ty vole, kdysi, já jsem se předkolovat. No víte jo, musíš se připravit na ten, na tu finálovku. A jsem fakt jako byl nadšenej, že mi to vaření jakoby jde, nebo to. To je vlastně řízek, uděláš to. Nejde mi k nedliky. Jenom taková vsuvka, jak dlouho vaříš, to znamená třeba od nějaký puberty, nebo 18. Od puberty. Fakt, od jako, puberty. Měl jsi od jako puberty. Vlastně nějakou šanci nebo chuť no, to dělat. Mě, no, fakt je to, protože jsem byl jsem sám doma. Furt, jo? No ne, furt, jo. To od 12, to denně sám doma. Ale, a dneska se, fakt se nebojím, udělám ti. Segedin, svíčkovou, rajskou. Já jsem omáčkový. To jo. Je omáčkový. Nepeču. Takhle, děláš domácí knedlík. To ty vole. Vidíš? A to jsem otrpěl. A to je problém. Protože já taky guláše. To v tyhle, pohodě. Ale opravdu těstovina. Dobrý. Knedlík neudělám. A já ti řeknu proč, vole. Protože koupíš ho pytlíku. Říčanský. Teď Říčany posíláte 50 tisíc za to, že jsem řekl Říčanský a že souhlasí Jigenia, ne? Jo, jo. Říčanský, to je ten, je to jako karlovarský, nevím. Sleduje, jak se dostanu na 100 tisíc. Jo. Vyděláme Říčanský kredit v Říčanech. Jak se dostanu na to, já jsem řekl, jedu takhle v těch očičkách, chvíle ty čísílka. Kredit nejde, moje teta Sonja, se gramatky. Ta uměla z pytlíku takovej knedlík. Ne, stejně, v pohodě. Z pytlíku takovej knedlík. Takovej knedlík, ty vole. Že to, jsem říkal, to je domácí. Říkal, ne, to je z pytlíku. Akorát to hodně mícháš. Ty to musíš jenom... Jo, proto... takhle, a já fakt jako vařím rád, jo. A fakt to vařím rád, ale vařím nejenom jako pro sebe, pro lidi. Grilování mám problém, ale já fakt udělám segedin. Proč jako? Protože... To je takový jako laciný, že to udělá kdo, že? No já si myslím, jo. Jako tam máš krevety a ty jsou růžovky, ale udělat segedinek, víš. Já jsem to dělal, ty vole, a no. Norma je paní slintala, ty vole. No, a dáváš to ze smetánku, tak je smetánka. Ty jsi vařil na hejže slintala? No, samozřejmě, jako stál jsem tam ze zadu. Jo, jasný. Prostě jasný, potřebovala jasný. Se podívat. Jen tak jsem mydl vařečkou. Dáváš smetánku do segyně? A to tam chceš dát jinýho, jak zemíky, musíš dát tyhle smetánku. A svíčka musíš dát tyhle ty věci. A dneska, a já jsem to ještě začínal, všichni, kolik mám ještě otázek? No poslední, to je prostě, to je konec. Můžu ještě bonusovou. No, tak jo. Ne, nechci. Tak to musíš ale vypít. Ne, to už nebylo. Tady ještě jsme nedávali, 11. Fakt jako vařím rád, jo, vařím rád. A fakt mám majstrštěky. Doufám na mě znám. A co ti k tomu mám říct, prostě vařím rád, ty vole. Super, ale. Protože já to mám, tak jako, víš co, že by si chtěl povídat ještě dál, veď. No to bych chtěl, ty vole. A proč to nemůže být tady 24 hodin? No, jakože méně jo, více. Jo, holky by byly proti. Hele, méně více. Hele. Méně více. Tak děkuji, hele, děkuji, že jsi přišel. Tak doufám, že to není naposled. Jsme se takhle viděli. Čau. A co nezí? Taky. Pičo.